Objevte neuvěřitelnou historii a činy vůdců druhé světové války. Toto je de Gaullova první bitva, která je pro něj šokující a dojemná a zároveň zklamáním, protože je zraněný. V pekle první velké války. Během první světové války byl Winston Churchill prvním lordem admirality. V ní utrpěl svou nejhorší porážku. Z let 1914 až 1918. Hitlerův pluk byl ostřelován jinými německými jednotkami. Tento boj vedl k obrovskému krveprolití. Počátky válečných vůdců. Ve středu ve 22.45 na CS History.